Pískat svíjejícího se hada. Proč tam pořád tak stojíš? Abych nespadla na stěnu školy. Nevšimli jste si, že babičky hrají mažong vzhůru nohama? Vlastně, bylo to tak? V Bobě bylo všechno normální. Příšerně normální. Možná je ta stavba před účinky tohohle úlomku nějak chráněná. Popiš, co jsi viděla, Lan. Byl tam hrom, všichni se vznášeli a potom prask síly úlomku dali gravitaci pěstí. Vidíte to sami? Je to tady zase! Ten zvuk je tak povědomý. Určitě to není hrom. Už vím! Je to kostka! Jako kostka v mažongu? Úlomek musí být v té hře? Ale proč to neovlivnilo bystro? Je to oko bouře! Zavolám prababičce. Halo, zanechte prosím zprávu. Hlasová schránka. Samozřejmě, když hrají mažong, nezvedají telefony. Musíme se tam dostat, než úlomek rozoube celý svět. Jdeme na to. Bajhu! Tinkří pohyby! Fiu, už tam budu. Samé zbytečné ježdění a ani náznak, odkud účinky toho úlomku vycházejí. Zase? Ne. Už vám někdo řekl, že byste byl skvělá lávová lampa? Ticho! Přikazuji najít ten úlomek rychleji! Budeme sledovat prodlevu v reakcích gravitačních vln ve vaší tekuté formě, takže z vás uděláme gravitační proutkařskou virguli? No samozřejmě! Oh, to je dobrý nápad. Jste opravdu chytrý. Či bleskově zachráním tohle dítě, potom do Bobby. Bajhu! Tygří pohyby! Hej! Pomůžete mi? Pomozte nám, prosím! Jenom tyhle dva, potom bystro. Zúčuje! Ohnivý let! Mladíku, chci říct ahoj, chlapče! Viděl jsi tady Káje? Teda někoho, kdo potřebuje pomoc? Ne. Snad je ve škole. Dobře, dávej pozor. Rozptyluješ se. Tvým úkolem je dostat ten úlomek, ne zachránit každého náhodného člověka. Neprojdu kolem nich jen tak, když jsou v nebezpečí.